When you take a look at the business and what we're doing here this weekend and really what happens as we start to develop ourselves in this business. Když se podíváte na ten biznis a na to, co tady vlastně tenhle víkend děláme, tak skutečně pracujeme na tom, abychom se každý z nás rozvíjeli pro potřeby svého podnikání. Those of you that are relatively new, you're coming here this weekend and you're asking, what am I getting out of this besides having some great time learning how to line dance? Ti z vás, kteří jste relativně noví a třeba poprvé přicházíte na takovouhle víkendovou akci, tak si možná říkáte, co si odtud tak můžu odvést, kromě dobré nálady a toho, že se tu nejspíš naučím i tancovat. But the reality is that there is actually some things here that we want to accomplish. No věřte, že všechno, co děláme, má svůj důvod a že jsou určitý věci, které se tu snažíme dosáhnout. If you take a look at the support system that has been developed that we use to help an individual who comes into the business. Když se podíváte na ten podpůrný systém, který se postupně vyvíjel a který dneska používáme, aby jsme dokázali pomoct tomu jednotlivci, který přichází do našeho biznesu, it has full access to the compensation plan and all of the products and services and everything that's available that makes up the opportunity. Tak tenhle človíček sice má plný přístup k marketingovému plánu, k výrobkům a službám a všemu, co je s tím spojený a co tvoří tu příležitost. What that system is there to do is to help an individual be able to capture as much of the opportunity as possible. Ale co pro něj hlavně zpočátku dělá ten podpůrný systém, je, že mu pomáhá, aby dokázal uvidět, prožít a nějakým způsobem uchopit co nejvíc z toho, co pro něj ta příležitost vlastně představuje. When we come involved in the business, we might not have any previous skills that we can actually utilize right away. Když se k tomu biznesu připojíme, tak většinou nemáme žádný předchozí zkušenosti, které bychom mohli okamžitě začít používat. I know when I came involved in the business, I was not a person who liked to speak publicly. Třeba já, když jsem se do toho biznesu pustil, tak jsem nebyl rozhodně člověk, který by byl na nějaký veřejný přednášení. It just wasn't something that I like to do. As a matter of fact, very often the thought of it would make my mouth dry up so much that I would get the dry mouth and my tongue would actually stick to the roof of my mouth. Jo, prostě to nebylo něco, co bych rád dělal. Dokonce už jenom samotná myšlenka na něco takového mě tak děsila, že se mi okamžitě začalo dělat sucho v puse a jazyk se mi prostě přilepil na patro. Just the thought of getting up in front of a group of people and speaking. Jenom samotná myšlenka, že bych se měl postavit před skupinu lidí a mluvit. So, there was some growth that had to happen there. Jo, takže vidíte, že to chtělo nějaký osobní růst, abych se dostal tam, kde jsem dneska. There are other things were that when I did speak, I had to learn how to make my speech beneficial to myself and to the person that I was talking to. A další věci. Když už jsem se rozmluvil, tak jsem se musel naučit, aby to, co říkám, bylo mně i tomu druhému člověku k něčemu přínosný. And there were certain keys and things that I needed to learn. Takže byly určitý klíčové věci a principy, které jsem se potřeboval naučit. The whole concept of getting from where I was to where I wanted to be. I had to first figure out where I was, where I wanted to be. Nebo třeba celá ta koncepce, jak se dostat z místa, kde jsem, do místa, kde chci být. Já jsem potřeboval nejdřív zjistit a naučit se popsat, kde vlastně chci být. I actually needed help with that. I remember Dwight saying to me at one point, early on, the first 30 days, he said, write down 5 things that you would like to get from this business. A potřeboval jsem s tím pomoct. Pamatuju si, jak mi jednou na začátku můj upline Dwight Smith řekl, napiš si 5 věcí, které chceš pro sebe z toho biznesu dostat. Now I don't remember all 5 of them, but 2 of the 5 were, one was a battery for my car and the other was some living room furniture. A já už ani nevím, co všechno tam bylo, ale pamatuju si na 2 z těch 5. Nová autobaterie a nějaký nábytek do obýváku. I didn't even specify new furniture. I just needed some furniture. Chápete? Já tenkrát ani nedokázal specifikovat novej nábytek. Prostě jsem napsal nějaký nábytek. So if you can imagine, I had to expand my mind to be able to see the full vision of the opportunity I had. Takže si asi dokážete představit, že jsem fakt potřeboval nějaký nástroj, který by mi pomohl trochu roztáhnout myšlení, abych vůbec dokázal uvidět ten velký obrázek té příležitosti, kterou jsem měl v rukou. If you could not fail, if everything that you did over the next 12 months would be successful, how many of you would do more of the right thing? A vy, pokud byste věděli, že nemůžete neuspět,
že všechno, co během následujících 12 měsíců uděláte, bude úspěšný, kdo z vás by udělal víc těch správných věcí? Well, I would expect all of us would. Now, the first key there would be, what is the right thing? No, já předpokládám, že každý z nás by udělal. Takže prvním klíčem bude vědět, co jsou to vlastně ty správné věci. And so that's what we gather here to do. Our objective here is to be able to do some things together throughout this weekend to prepare you to take full advantage of the opportunity that we all have in our hands. That's the goal. No, a proto se tu scházíme na takovéhle konferenci. Naším cílem je společně si z tohoto víkendu odnést to, co každý potřebujeme, aby jsme byli připraveni plně využít tu příležitost, kterou máme všichni v rukou. To je cíl. Now, what I'm specifically going to talk about this morning is looking at success. A já bych tu dneska ráno rád promluvil o tom, jak vlastně správně chápat úspěch. Success is the progressive realization of a worthwhile dream or goal. Úspěch je proces realizace hodnotného snu nebo cíle. So the object here then it would be to take a look at that definition because I believe all of us would like to be successful. Now let's take a look at the definition. Takže nejdřív je potřeba rozumět té definici, protože věřím, že každý chce být úspěšný. Ale co to vlastně je ten úspěch? And so first off, you have to have a dream for a dream to come true. Takže zaprvé, abyste měli co realizovat, tak je potřeba si ujasnit, co vlastně chcete zrealizovat. Říká se, musíte mít sen, aby se vám sen mohl splnit. But that also means that when you look at a dream, then you have to look at a goal. Because a goal is a plan to make the dream come true. Ale taky to znamená, že pokud se díváte na sen, tak si z něj potřebujete vytvořit cíl. Protože cíl je vlastně plán akce, jak toho snu budete dosahovat. Jo? Prostě jak ten proces realizace bude probíhat. Let's take a look at goals for a second because they're going to be very important for your business. Takže pojďme se na chvíli těm cílům podívat na zoubek, protože to je něco, co bude pro váš biznis velmi důležitý. And the first one I'm going to cover and talk about is goal setting. Nejdřív pojďme začít stanovováním cílů. Now, it is extremely important because by definition, if you're going to succeed, you have to be able to set goals and have a progressive realization. A to je extrémně důležitý, protože z definice, pokud chcete uspět, musíte si umět cíle postupně stanovovat, abyste je mohli postupně realizovat. In other words, it can't be just one goal. Goals are something that go on every day in your life. Jinými slovy, to nemůže stát všechno jenom na jednom cíli. Cíle to je něco, co budete uskutečňovat každý den svýho života. And I'm going to talk about the variety of goals that you can have and where you can go with those goals and exactly how that will move you forward. A probereme, s jakými druhy cílů budete pracovat, kam s nimi můžete jít a jak přesně vás to posune kupředu. And so it's the progressive realization. In other words, it's something that's going to continuously happen. Takže postupná realizace. Jinými slovy něco, co se nepřetržitě odehrává. Now, let's relate that to the business. Does it make sense that if you want to sponsor somebody, you got to show the plan? Takže z pohledu biznesu by se dalo říct tak. Dává to smysl, že jestli chcete někoho zasponzorovat, no tak mu bude potřeba nejdřív ukázat plán? So to be able to set your goals, you have to be able to look at what it is that you want to accomplish, the ultimate of winning the game. Takže abyste si dokázali cíle správně stanovit, potřebujete vědět, co vlastně chcete dosáhnout. Třeba v basketbalu by takovým cílem bylo vyhrát hru. And then back that up into the fact that to win a game you have to make baskets, to make baskets you have to make shots. A pak si ten cíl rozložit na dílčí cíle. To znamená, abych vyhrál hru, musím dávat koše. Abych dával koše, musím střílet na koš. Right? And you have to get somewhere close to the basket to get that done. A abych mohl vystřelit na koš, musím se dostat s míčem v ruce někam poblíž toho koše. Does that all make sense to you? Jo? Dává vám to smysl? All right, now let's take a look at goals in themselves. Fajn, tak teď se pojďme podívat na cíle samotný. Here's what happens, and this is what happened to me, and I'm sure it's happened to a lot of you. Tady je, co se stává. A stalo se to mně a věřím, že i spoustě z vás. We see the plan, we are literally exposed to opening our minds to things and expectations, dreams. Vidíme plán a jsme doslova zaplaveni tou novou nadějí a očekáváním. Najednou jsme otevření těm snům, který jsme vždycky chtěli.
that we would like to accomplish. And all right, so we go through the plan, we get this idea. I remember I saw the plan from Dwight, and I actually saw it twice, and I made the decision that I was going to accomplish, reaching that 25% level. Prostě uvidíme plán a najednou se nám rozsvítí. Já si pamatuju, že jsem dvakrát viděl plán od Dwighta a už jsem byl rozhodnutý, že prostě jdu na těch 21%. So I worked nights, so I actually worked with my assistant manager and a couple of employees, and I got 4 nights off in a row. No, v práci mám odpolední směny, takže jsem si to přehodil s nějakýma kolegama a zařídil jsem si 4 volný večery po sobě. And so I called Dwight up and asked for 4 meetings, and it kind of shocked him and everything, but we got it all arranged for meetings Monday, Tuesday, Wednesday and Thursday night. Takže jsem mu pak zavolal a říkám, hele, mám domluvený volno, takže uděláme meetingy v pondělí, v úterý, ve středu a ve čtvrtek. Now, I'm sure he thought, wow, what a great start. I thought that was the whole business. A on si asi říkal, wow, to bude dobrý start. Ale já jsem uvažoval tak jako, hele, tak ten biznis rychle spláchnu a mám vystaráno. I thought, hey, I'm going to have 4 meetings, have some people over, they're all going to do the buy-in, and I'm going to be rich by the end of the week. I didn't get the whole process there. Jo, myslel jsem si, tak co, mám 4 meetingy, pozvu nějaký lidi, oni všichni udělají ten obrat a já budu do konce týdne bohatý. Jo, prostě nedocházelo mi, že takhle to nefunguje, že je to určitý proces. I remember when I was graduating from high school. Actually, I just wanted to be a surfer. I had really, if I could figure out how to make money surfing, I would have done that in a second. Pamatuju, že když jsem dodělával střední školu, chtěl jsem být surfař. A kdybych tak věděl, jak surfování vydělávat nějaký peníze, tak bych do toho šel všema 10. And I have an uncle, Uncle Jack, and he's a great guy and everything. But Uncle Jack has been extremely critical of me ever since I, was born. A víte, já mám strejdu Jacka. Je to fajn chlapík, ale strejda Jack mě prostě pořád kritizoval snad už od narození. And so I overheard my Uncle Jack telling my dad, there's no way that I could ever get into a college because I just don't have the brains. A jednou jsem zaslechl, jak strejda Jack vysvětluje mému tátovi, že není způsob, abych se kdy dostal na vysokou školu, protože na to prostě nemám buňky. Well, that made me mad. A to mě ale naštvalo. So I set a goal to get into a college, and how I did it was I applied literally to about 15 different universities. Tak jsem si stanovil cíl, že se dostanu na vysokou. A řešil jsem to tak, že jsem podal žádost snad na 15 různých univerzit. I applied to one that was so easy to get into, I just sent for an application and they sent me back my room reservation. Dokonce jsem se hlásil i na jednu, kam bylo tak snadný se dostat, že tam jste jenom poslali přihlášku a oni vám rovnou zpátky poslali rezervaci na koleje. There's some university in Utah and Jo, protože nějaký takový ty univerzity v Utahu, víte jak, no. So I knew I was going to go to college. That was nothing. So, I didn't have any intention to learn. There was no goal setting there to, even get grades. My goal was just to get to college. Já jsem věděl, že se tam prostě dostanu a hotovo. Neměl jsem vůbec žádný zájem se cokoliv učit, vůbec jsem neřešil nějaký známky nebo tak. Prostě cílem bylo dostat se tam. And then I overheard my uncle say to my dad that there's no way, even though I got accepted to a college, there's no way that I could finish college. A pak jsem jednou zaslech strejdu, jak táto vypovídá, že i kdybych se náhodou na nějakou vysokou školu dostal, takže ji stejně nemám šanci dokončit. So I had a goal to get out. No, takže se ukázal nový cíl. Prolézt. Right after I took my first class there and found out that they had homework, I was well, I had to go to a class to find that out. But anyway. A když jsem zjistil, že jsou tam v jednom předmětu nějaký domácí úkoly, ale to bylo jedno. Stejně bych na ty cvika musel chodit, aby mi k něčemu byli, že jo? So there I was. Now I am got a goal to graduate. Takže tady jsem a najednou mám cíl tu školu dodělat. Right? At no point in my entire college career did I ever set a goal to learn anything. That was not part of the goal setting process. Všimněte si, že za celou svou studentskou kariéru jsem nikdy neměl cíl se něco naučit. Jo, to prostě nebylo k uskutečnění mýho plánu potřeba. I wanted to get in to prove my uncle wrong and I wanted to get out to prove my uncle wrong. Chtěl jsem být přijat, abych to strejdovi ukázal, a prolézt to, abych strejdovi dokázal, že kecá. And so I spent $13,567 of my parents' money to make the proof. A tohle dokazování mě stálo $13,567 z úspor mých rodičů. And so I made my goals. Took 5 years and 4 summers, but I finally did get it done. A nakonec jsem se teda svých cílů úspěšně zhostil. Sice mi to na bakaláře vzalo 5 roků a 4letní doučka. And so now let's take a look at goals and apply them to our business. No, ale je to tam. Takže pojďme teďka vzít cíle a aplikovat je na náš biznis.
The interesting thing about goal setting is you have to break them down. There are 5 different goals that make up your goal setting. Na stanovování cílů je důležitá jedna věc, a sice, že je potřeba si je rozložit do dílčích cílů. Existuje 5 úrovní cílů, který budete při stanovování potřebovat umět rozlišit. You have your long-term goals. Budete mít dlouhodobý cíle. You have your medium range goals. Pak budete mít střednědobý cíle. You have your short-term goals. Pak budete mít krátkodobý cíle. You have your mini goals and then your micro goals. A pak budete mít mini cíle a mikrocíle. Now, your long-term goals is what most of us do when we do our dream building. A teď, dlouhodobý cíle všichni známe ze situací, kdy chodíme na dream buildingy. And that's looking into the future. And that can be, someday I'd like to be debt free, someday I'd like to own a nice home. To je, když se díváte do budoucna a vidíte sami sebe, jak jste jednoho dne bez dluhů, jak vlastníte krásný dům. Someday I'd like to be able to retire. Someday I'd like to be able to travel around the world or take up a hobby, photography, whatever. Those are long-term goals. A že jednou chcete mít možnost přestat chodit do práce a cestovat kolem světa a věnovat se svým koníčkům, třeba fotografování nebo cokoliv jiného. Tohle všechno jsou dlouhodobí cíle. Now, the interesting thing about them is that you have to understand about long-term goals is you cannot make a plan this instant to have a long-term goal. A zajímavá věc, kterou byste měli vědět, je, že na dlouhodobý cíl není možný z fleku vymyslet plán realizace. An example, when I was in high school, I had the goal to be a rock and roll star. Dávám příklad. Když jsem byl na střední škole, měl jsem cíl, že ze mě bude rock'n'rollová hvězda. I just picked that up. I was a drummer, and I thought, all right, someday I'm going to be a rock and roll star. Prostě jsem si to vybral. Byl jsem bubeník a říkám si, jednou budu rock'n'rollová hvězda. And so my friend and I talked about it and how cool it would be, and we kind of got that image in our mind. Tak jsme o tom s kámošem snili, jak to uděláme a jaký to bude super, a pěstovali jsme si ten obrázek v našich představách. And I taught him how to play drums, and he actually became a better drummer than me. So he started a band, and he invited me to be in the band. A já jsem ho mezi tím učil hrát na bubny, ale postupně se z něho stal lepší bubeník než já, a tak on založil kapelu a přizval mě, že s nima můžu teda taky hrát. But he was the drummer, so I had to learn how to play guitar. Ale vzhledem k tomu, že bubeník je on, takže se budu muset naučit hrát na kytaru. Well, I'm tone deaf. I have one note, and it's just I'm not exactly sure what it is, but there is a note there someplace. No, jenomže já nemám hudební sluch. Mám na puchu akorát jeden tón, nevím teda přesně jaký, ale někde tam je. And so I talked my mom into letting me take bass guitar lessons. No, tak jsem ukecal mámu, aby mě přihlásila do hudebky na hraní na baskytaru. Right? I didn't even know that people took bass guitar lessons, and so I figured, okay, so she set me up for 10 lessons. Ani jsem nevěděl, jestli se to někde učí, ale ona mi řekla, že teda dobře, že začneme s 10 lekcema. And I wanted to buy the guitar and the amplifying system, that would rock a Coliseum. A já už jsem měl mezi tím vybranou kytaru a kombo, na který bych mohl pomalej koncert v Koloseu odehrát. And she said, how about if we just go with, like a basic rental guitar, let's see what's going to happen here. Ale ona řekla, víš co jak bychom si na začátku vzali z půjčovny nějakou základní kytaru a teprve postupně zjistíme, kam se to bude ubírat. Co říkáš? So I go to my first lesson, and he's trying to teach me chords, and I'm going, okay, let's get to this stuff. Like, I want to learn this song. Tak přijdu na svou první hodinu a on se mě tam snaží učit nějaký akordy, tak říkám, hele, pojďme už přímo k věci, já se chci naučit hrát tenhle song. And he says, no, you need to do this. Ale on si pořád mlel tu svou, jakože ne, že je potřeba se nejdřív naučit tohle. And so what he was doing was I had this vision out there in my mind of what I wanted to become. Pochopte, já měl v hlavě přesnou vizi toho, čím se chci stát. And I didn't know how to get it back to what I just wanted to go one lesson, he'd teach me how to play all of the songs, and I can start playing for money the next week. That was my concept. Ale neměl jsem tušení, že je potřeba to rozbít do menších cílů. Prostě půjdu někam na hodinu, tam mě naučí, jak mám všechny ty skladby hrát a příští týden můžu jít hrát za peníze. Prostě jsem to měl vymyšlený jednoduše. So I finally, after third or fourth lesson, I actually got to being able to practice my first song, Little Brown Jug. No a po 3. nebo 4. hodině se byl konečně schopný začít trénovat svou první skladbu. Nějaký ovčáci čtveráci. It's a little tough to play Little Brown Jug while you are taking and rock and rolling. You know what I mean? Akorát je to trochu blbý, když hrajete ovčáky v rock'n'rollovém kabátě. Víte, co myslím.
But that was my concept, and I didn't know how to break that down. I couldn't see how playing Little Brown Jug was going to make me a famous rock and roll star. Ale takový jsem měl prostě přístup. Neuměl jsem si to rozložit. A přitom jsem neměl tušení, jak by se dalo hraní čtveráků stát rock'n'rollovou hvězdou. And so I couldn't get from there because I was looking at a long-term goal and I couldn't see what my immediate action was going to do. I wanted to be instant success. A to byla samozřejmě past, protože jediný, co jsem viděl, byl můj dlouhodobý cíl, ale to nemělo nic společného s tím, jaká správně měla být moje okamžitá akce. Já prostě chtěl instantní úspěch. And so often people come into this business, they have no concept of goal setting, they have no concept of what it's going to take. A tak často lidi přicházejí do tohohle biznesu a nemají ani potuchy o tom, jak funguje stanovování cílů, absolutně neví, co bude potřeba. They think they're going to take 4 nights off work or 4 nights off of television watching and they're going to be a diamond or a platinum or they're going to be somewhere financially successful. Myslí si, že si stačí vzít 4 večery volno v práci nebo obětovat 4 večery koukání na televizi a že pak budou diamanti nebo platina, prostě že budou za vodou. And that's not true. No, ale tak to prostě nefunguje. The long-term goal is what we want to do to be able to see the vision of what can happen. Dlouhodobý cíl máme proto, abychom dokázali vidět tu vizi toho, kam až můžeme dojít. There is nothing that you can dream about that this business would not make possible for you to have. Není nic, o čem byste mohli snít, co by vám tenhle biznis nedokázal pomoct uskutečnit. So now let's take a look at let's break these down. A long-range goal is something in the future, 5 to 10 years from now. Takže teď se pojďme podívat na to, co si představit pod těmi jednotlivými 5 typy cílů. Dlouhodobý cíl, to je něco v horizontu 5 až 10 let ode dneška. Now, for those of us that are been around for a while, 5 to 10 years is no big deal. They seem to be going by like this. Pro ty z nás, co už jsme na tomhle světě nějaký ten pátek, tak 5 až 10 let, to není nic velkýho. My víme, že to uteče takhle rychle, že jo? But those of you in your 20s, especially your young 20s, you're thinking 5 years, holy smokes, that's what 25% of my life is 5 years. Ale pokud jste tady čerství dvacátníci, tak si řeknete 5 let, teď to je 25% mýho života. And so, that seems to be a long time. And I can remember, when I was first starting to get my head around long-term goals. But that's a vision into the future. To vypadá jako strašně za dlouho. A já si to pamatuju, když jsem si poprvé začal v hlavě skládat dlouhodobý cíle. Ale to je nějaká vize do budoucna. Now, your medium range goals is the next 1 year to 5 years. Ale pojďme dál. Střednědobý cíle, to jsou cíle na následující rok až 5 let. And let's take a look at it and call it just your next year. This is your goals. To make your goals for 5 years come true, you have to look at what you're going to set as a goal in the next year to add up to that 5 years. Podíváte se už konkrétněji na to, co chcete uskutečnit během nejbližšího roku, pak přidáte další rok a takhle dáte dohromady nejbližších 5 let. So you can progressively do it. So, and I'll go over this and give us some examples in a minute. Jo, abyste to postupně naplnili. Ještě si k tomu za minutku dáme nějaký příklady. Short-term goal is what you're going to do in the next month. Krátkodobý cíle, to je to, co uděláte během následujícího měsíce. Your medium range goals are what you're going to do in the next day to week. Vaše mini cíle popisují, co uděláte do zítřka nebo do konce týdne. All right, so what are you going to do today to add up to what you need to accomplish this month, to add up to what you need to accomplish this year, to add up to what you need to have in your long-range goals. Jo? A takhle se to skládá. Začnete tím, co uděláte dneska, zítra, na tom vytvoříte plán na tenhle měsíc, na tom postavíte cíl na tenhle ten rok a z toho vám pak vyjde odpověď na vaše dlouhodobý cíle. And then your micro goal is what you're going to do in the next 15 minutes to an hour. A konečně váš mikrocíl, to je to, co uděláte během nejbližších 15 minut až hodin. Now, if you have a full plan, if you are working with your team leaders and you create a strategy. A teď, jestli chcete mít skutečný plán, jestli pracujete se svýma tým lídrama, abyste vytvořili strategii, you tell us what you want in the future and when exactly you want it, and we literally can break it down and get it down to what you need to do in the next 15 minutes. Tak od vás chceme slyšet, co v budoucnu chcete a dokdy to chcete mít. A na základě toho jsme schopni vám to rozložit až na to, co potřebujete udělat v následujících 15 minutách. So the next 15 minutes has meaning. A vám dojde, že i následujících 15 minut je důležitých.
And then we can progress much more quickly in the business. A pak můžeme v biznesu postupovat mnohem rychlejc. Most of the people in the business are not progressing because they don't have any mini or micro goals at all. Většina lidí se v tom biznesu není schopná hnout z místa, protože žádný minicíle a mikrocíle vůbec nemají. They have long range goals, they might even have some medium goals, and they're trying to apply those to what to do in the next 15 minutes, and it's just not by itself is not going to work. You have to get it down to those mini goals. Mají dlouhodobý cíle, případně nějaký střednědobý, a snaží se ji aplikovat na to, co mají udělat v následujících 15 minutách, což samozřejmě nemůže fungovat. Takže výsledek je, že se prostě nic neděje. I just kind of worked up an example. Let's say that 5 years from now that you would like to be debt free. Could anybody identify with that? Pojďme si dát takový příklad. Řekněme, že ode dneška za 5 let byste se chtěli zbavit všech dluhů. Je někdo pro? Okay, that's a goal. And so now, will that be different for everybody in the room? Tak to je cíl. A bude to cíl u každého trochu jiný? Yes, because some of you have very little debt, some of you have a lot of debt, some of you have debt, okay? But everything is relative. Jasně, protože někteří dlužíte jenom pár drobných, někteří máte větší dluhy a někteří máte obří dluhy. Takže všechno je relativní. That's one of your goals. Write it down and let's talk about it. Ale jestli je to jeden z vašich cílů, tak si ho napište a pojďme si o tom promluvit. Another goal might be that you wouldn't want to work for anybody else. Dalším cílem by mohlo být, že už nechcete pracovat pro někoho jiného. That you would like to be able to be full-time in control of your time and your money and your energy, and you wake up when you want to, you go to bed when you want to, you travel anywhere you want to, and all of that within the range of your business. And that's what's so exciting about this. Že byste chtěli mít absolutní kontrolu nad svým životem, nad svým časem, penězma, úsilím, abyste mohli vstávat, kdy vy chcete, abyste mohli chodit spát, kdy vy chcete, abyste mohli cestovat tam, kam vy chcete. A to se dá všechno skloubit s budováním tohohle biznesu. To je na něm jedna z nejúžasnějších věcí. Some people call that retirement. And some people retire from something, and some people retire to do something. Někteří tomu říkají důchod, ale tady je potřeba to správně chápat. Někteří chtějí do důchodu, protože je něco, co nechtějí dělat, a někteří chtějí do důchodu, protože je něco, co chtějí dělat. And I know when I retired, at first I thought because of how that definition is normally had. Když odcházíte do důchodu ve smyslu zaměstnání, tak jak ta zaběhaná představa normálně vypadá? You spend your whole life getting to a point where a company no longer needs you, and they say you're retired, and you go, oh, thank you very much. They give you a watch, and so you're retiring from something. I'm done. Celý život strávíte někde v práci, abyste se pak nakonec dozvěděli, že už vás ta firma nepotřebuje, a tak vám řeknou, jdeš do důchodu. Dají vám symbolické hodinky, vy jim poděkujete a odcházíte do důchodu, abyste už nemuseli něco dělat. Jo, prostě mám to z krku. And very often people get bored. Ale velmi často se pak stává, že se takový člověk cítí nepotřebnej, pokud už nemá nic, za čím by si mohl jít. I retired to do things. Já jsem odešel do důchodu v tom smyslu zaměstnání, proto abych mohl dělat věci. But when I first went full time in the business, I remember the second day, maybe it was the first day, no, I think it was the second day. I actually called Dwight up and said, Dwight, what am I supposed to be doing? Ale když jsem teda odešel ze zaměstnání, tak snad už druhý den jsem volal Dwightovi a říkám, Dwighte, co jako teďka mám dělat? I mean, everybody I knew was still working, right? Except Dwight. And so I didn't understand how this all worked now, okay? So now I'm ready to play, and the only people that are able to play with me are like 8-year-olds. Chápete? Všichni mý kamarádi kromě Dwighta byli přes den v práci, to já už jsem teďka nemusel, přes den už jsem si mohl hrát, ale vypadalo to, že nemám s kým, kromě 8letých děcek. Which actually worked out real good, but that's another story. A to nebylo špatný, ale to je na jiný povídání. All right. So then I realized that retirement for me was not to do, it was to do. No a tam jsem si uvědomil, že odchod z práce do toho pomyslného důchodu v mém případě neměl za cíl nedělat, ale právě že něco dělat. And now I had the freedom and time to expand, right? A konečně jsem měl tu volnost a čas na to, abych se tomu mohl věnovat. Another one might be that some of you say one of my dream and a goal that I'd like to have is I'd like to have a home that's 5,000 square feet on 5 acres. Dalším snem nebo cílem by pro někoho mohlo být mít dům 500 metrů čtverečních na 2 hektarech.
Or another one might be that I'd like to have a Mercedes or a BMW. Another one might be that I'd like to be able to travel and see all of the continents of the world. Nebo chtěl bych mít Mercedesa nebo Bavoráka. Nebo chtěl bych procestovat svět a vidět všechny kontinenty. Another one might be that I've got a hobby I've always wanted to do. I've always wanted to collect coins, or I've always wanted to be able to pursue photography. Další cíl je, že si někdo řekne, mám koníčka, kterému se chci věnovat. Chci sbírat mince, nebo miluju fotografování a chci mít ten prostor si s tím vyhrát. Right? Those are goals. They're long term and you got to figure those out. Tohle jsou dlouhodobí cíle a vy si v nich potřebujete udělat jasno. And how many times, including this morning, have you heard or seen examples of setting your dreams, and actually by setting the dreams and a time limit on it, you then have the opportunity of having a goal, a long-term goal. Protože už jste to slyšeli a viděli jste tolik příkladů. I dneska ráno. Udělejte si pořádek ve svých snech a když si k ním přidáte datum realizace, máte z nich hotový svoje dlouhodobý cíle. Now then we break it down. A ty potom můžeme začít rozkládat na dílčí cíle. Annual income that your goal would be about $250,000 a year. There is your long-term goals. Roční příjem, který ke svýmu dlouhodobému cíli budete potřebovat, bude řekněme $250,000. Then let's get this down to a medium range. So what do we need to accomplish in the next 1 to 5 years? Tak a teď to můžeme začít rozkládat na střednědobý cíle. Čeho bude potřeba dosáhnout v nejbližším roce až 5 letech? We need to be able to put together and develop 7 communities, of which the leader of that community is qualifying at 25%. This is the minimum. Budeme potřebovat najít a vybudovat 7 organizací, jejichž lídr bude kvalifikovaný platinum, minimálně. And be able to do that in 7 legs, not 6, but 7. You're adding in plus because every car carries a spare if you're smart at all. So you're shooting for the 7. A udělat to v 7 větvích. Ne v 6, ale v 7. Chcete mít jednu navíc, protože i v autě vozíte jedno náhradní kolo, jo? Když máte všech 5 pohromadě. To do that, you're going to need to sponsor somewhere between 20 and 25 people. So that's a goal, to sponsor 20 to 25 people. A abyste to zvládli, budete potřebovat osobně zasponzorovat přibližně 20 až 25 lidí. Takže nám z toho vypadává první krátkodobý cíl. Zasponzorovat 20 až 25 lidí. I checked with the Diamonds backstage before I came up to kind of get a number that we could use for this example. You're going to need to plan on in the next 5 years to do somewhere between 600 and 1,000 presentations. A já jsem se ještě o těch číslech radil tady s dalšíma diamantama za scénou a shodli jsme se na tom, že v takové situaci budete potřebovat plánovat udělat v příštích 5 letech přibližně 600 až 1000 prezentací. Right? Now, for some of you go, whoa, okay, let's take a look at this. A někteří z vás si možná řeknete, ale pojďme se na to podívat blíž. The average person works 50 weeks a year. Okay? And average work week is about 40 hours. 40 times 50 is 2,000. Průměrný člověk pracuje 50 týdnů do roka a průměrný pracovní týden má 40 hodin. Takže 40 x 50 je 2000 odpracovaných hodin. Right? If you did 1,000 plans and you took 2 hours, which is too long, but you took 2 hours for each plan, that would be how much? 2,000. Kdybyste potřebovali udělat 1000 plánů a každý z nich vám zabral 2 hodiny, což je stejně příliš dlouho, ale i z reží řekněme 2 hodiny, tak kolik by to bylo odpracovaných hodin? 2000? Okay, you've worked the last year for 2,000 hours. What do you got? Dobře, ale přesně tolik jste si odpracovali za poslední rok v práci. A co z toho máte? Right? I bet you some of you worked the year before and put in 2,000 hours. There's some of you that have done that for 5, 10, 15, 20, 25 years. A já bych řekl, že někteří z vás i ten rok předtím odpracovali 2000 hodin. A někteří už to děláte 5, 10, 20, 25 let. You don't have a goal, you don't have a plan, and so you're just going through the motion, 2,000 hours a year of work to maintain what you have and actually pay for what you've already used up. Nemáte cíl, nemáte žádný plán, tak prostě jenom odkroutíte to kolečko 2000 odpracovaných hodin ročně, jenom abyste se udrželi tam, kde teď jste, respektive abyste zaplatili za to, co už jste spotřebovali. That's reality. It's me too, in the past. Jo? Na rovinu, to je realita. A já jsem to tak taky kdysi měl.
And then all of a sudden now you have a plan and I put it out in front of you, okay, here's a realistic goal in the next 5 years to do 1,000 presentations. A najednou jste tady a máte před sebou realistický cíl. Během příštích 5 let udělat 1000 prezentací. Right? That should not scare you, especially when we break it down. Let's break it down. Z tohohle pohledu by vás to nemělo vůbec děsit. Je prostě potřeba si to vždycky rozložit. Vždycky si to rozložte. I said, now let's go to your short-term goals. That's what you're going to do in the next month to the year. Fajn, takže teď z toho můžeme udělat vaše krátkodobý cíle. To je to, co budete potřebovat udělat během následujícího měsíce až 1 roku. So that means this year we've got to break that down and we're going to do about 200 plans. 200 plans times 5 years is 1,000 plans. To znamená, že tenhle rok bude potřeba ukázat 200 plánů, protože 5 x 200 plánů je 1000 plánů. Right, so we need to know that. We're going to sponsor 20 plus people over the next 5 years, so we're going to need to sponsor some people each year. Jo? Potřebujete si to rozpočítat. Víte, že chcete mít 20 a víc osobně sponzorovaných lidí během následujících 5 let? Takže co proto bude potřeba každý rok udělat? I recommend you get the personally sponsoring done as quickly as possible. Though you'll continue that in the future, let's plan that in this year that you're going to sponsor between 10 and 15 personals. Já vám doporučuji, jestli chcete, aby se vám to rozjelo, mějte ten osobní sponsoring hotovej co nejdřív. Přestože můžete pak dál přidávat, tak si to rozvrhněte tak, abyste do konce tohoto roku měli zasponzorováno 10 až 15 osobně sponzorovaných lidí. So you're going to do approximately 200 plans, of which some of that is going to be directed towards personals so that you reach the goal of 10 to 15 personals. Takže když budete dělat 200 plánů, tak adekvátní počet z nich musí být pro vaše personální prospekty, abyste dosáhli toho cíle 10 až 15 personálně sponzorovaných lidí. You're going to ramp up your volume so that it'll take a whole lot less people in your team, in your organization to create the volume. Dalším vaším krátkodobým cílem bude navyšování vašeho osobního obratu. To bude ten příklad, který se ve vaší skupině bude duplikovat. Protože pak vám k vytvoření požadovaného skupinového obratu postačí mnohem menší počet lidí ve skupině. So you're going to start planning on utilizing the people who are not interested in participating on your team and offer them the service and the opportunity to become one of your clients. Takže začnete plánovat, jak efektivně využít těch lidí, kteří nemají zájem připojit se do vašeho týmu a nabídnete jim tu výhodu nakupovat výrobky a služby, které tady máme k dispozici, a dáte jim možnost stát se vaším zákazníkem. So that you can ramp up and create customer points, your own personal points and PV pathways, so that one of the goals would be to ramp up within the next year to 300 plus PV personal. A zákazníci vám pomůžou navýšit váš osobní obrat, ale po duplikaci vlastně i skupinovej. Díky tomu, že každý z hráčů ve vašem týmu se během 1. roku naučí, jak se postarat o pravidelný osobní obrat alespoň 300 bodů měsíčně. All right, now let's take a look at your mini goals. Your mini goals would be what you're going to do in the next one day to the next week. Takže fajn. Teď se pojďme podívat na vaše minicíle. Vaše minicíle budou o tom, co uděláte zítra, pozítří a do konce týdne. Well, if we got to do 200 plans this year, we divide that, and that's going to be somewhere between around 16, 17 plans a month. So we set the goal. Protože pokud máme být schopni ukázat tenhle rok 200 plánů, no tak to vychází na nějakých 16-17 plánů měsíčně. Takže si podle toho takovýhle cíl musíme stanovit. Okay, so that what we're going to do is in the month of January, we're going to do 16 presentations. Dobrá, takže vezmeme tabuli a v lednu uděláme 16 prezentací. And some of which are going to be yeses, that's going to go towards our personally sponsoring column and starting to develop our community. A z nich vzejdou některý lidi, kteří řeknou ano, ty budeme osobně sponzorovat a s nimi začneme rozvíjet tu naši komunitu. Some of those are going to be no's, which we're going to offer them goods and services and a service from us to help them have a better life through the service that we can provide to them through personal attention and the best site in the world to be able to order from and catalogs. Někteří řeknou ne, tak jim nabídneme zboží a služby, budeme o ně pečovat jako o naše zákazníky, díky našim produktům a službám jim pomůžeme zkvalitnit jejich životy, díky službám, kterým můžeme nabídnout osobní péči a nejvyhledávanějším nákupním portálu v oboru, ze kterého si můžou pohodlně nakupovat. We're then going to go and sit down, and in this process, we want to be able to make this efficient as possible. A pak uděláme ještě jednu důležitou věc. Ujistíme se, že jsme ve svým úsilí tak efektivní, jak to jenom jde.
So what we're going to do is we're going to take one day a month and we're going to dedicate that to learning communication skills, people skills and leadership skills. Takže vezmeme jeden den v měsíci a investujeme ho do toho, aby jsme se naučili komunikační dovednosti, schopnosti jednání s lidmi a schopnosti leadershipu. And so we'll go to a BBS, we'll set a goal for this year to go to 8 BBSs and 4 major conferences. Takže budeme na semináři. Stanovíme si cíl na tenhle rok, že absolvujeme 9 seminářů a 3 velké konference. Because we're professionals, because we want to increase our speed and efficiency. Protože chceme být profesionálové a chceme zvyšovat rychlost svého růstu a efektivitu. We're going to use a meeting like this as a tool so that we can learn how to do things more effectively. We can learn for ourselves and we can learn how to teach others. Proto použijeme takovýhle seminář jako nástroj, aby jsme se naučili dělat věci efektivněji, aby jsme se to naučili my a aby se to současně naučili lidi v našem týmu. Leadership is influence. Influence is when I sit down with somebody who has already decided they're not interested, whatever this is, and I help them to be able to see their relationship with me will be beneficial to them. Leadership to je vliv a vliv znamená, že když si sednu s někým, kdo řekne, že nemá o nic zájem a já mu přesto pomůžu uvidět, že náš vzájemný vztah pro něj bude přínosem. And of course their relationship with me will be guidelined, will be outlined by our compensation plan. Because that is how we relate and that's how we work together. A samozřejmě tenhle vztah bude postavený na našem kompenzačním plánu, protože to je rámec našeho vztahu a podle toho spolu budeme pracovat. So now we've got it down to, okay, what do we do in the next hour? A teď se najednou dostáváme k tomu, co máme udělat během nejbližší hodiny. And you can look at your day and you can say, all right, what do I need to do through the course of today to make it possible for me to do my 16 to 20 plans this month? Podíváte se na svůj den a řeknete si, co je potřeba dneska udělat, abych měl jistotu, že na konci měsíce budu mít ukázaných 16 až 20 plánů. To make it possible for me to be able to sponsor 2 personals and help one of them sponsor one. Co mi umožní osobně zasponzorovat 2 distributory a jednomu z nich pomoct zasponzorovat jednoho dalšího? What would it take for me to help increase my personal volume? A stejně tak, co mi pomůže navýšit můj osobní obrat? And so now what we're doing is we're working on the individual strategy and we've broken that down to the next hour. A podle toho vytvoříme individuální strategii, za které jasně vypadne, co musím udělat nejbližší hodinu. If we decide that we are going to sponsor somebody in the next 72 hours, what is something we're going to need to do? Protože pokud jste se rozhodli v příštích 72 hodinách někoho zasponzorovat, tak co k tomu bude potřeba udělat? We're going to need to have somebody to talk to, so we need to put a name on a list. Budeme potřebovat někoho, komu to ukážeme. Takže to bude nějaký jméno na seznamu. So part of our goal setting will be how big our list is, because that's our marketplace. Takže vidíte, že jedním z cílů, který si potřebujeme stanovit, je i jak velký budeme mít seznam, protože seznam to je náš trh. Then we have to move from there to actually letting them know that they're going to be meeting with us, and that would be the invitation. Pak jim potřebujeme říct o tom, že máme něco, o čem bychom s nima rádi mluvili, takže už jsme u pozvání. So we need to actually call them or see them and invite them for an interview with us to take a look at being on our team. Takže se s nimi spojíme, buď osobně nebo telefonicky, a pozveme je na interview, kde se podívají na to, co mohou získat, když se připojí k našemu týmu. So we've made a list of who we're going to call today. Then we set in our schedule sometime during the day of when we're going to make those phone calls. Takže vybrali jsme lidi, kterým dnes zavoláme. Máme naplánováno, kdy jim během dne zavoláme. And then by making those phone calls, we set up the appointment to present the business. A z toho, že jim všem zavoláme, vzejde několik domluvených schůzek, na kterých jim budeme prezentovat náš biznes. So we set up the presentation. We know within 48 hours after that, we're going to go to the step 2 brochure and getting started, and then the step 3 brochure as they start their meetings. Takže uděláme prezentaci, víme, že do 48 hodin je potřeba se s nima domluvit na druhý krok, to znamená druhou schůzku, pomůžeme jim začít, a pak třetí krok, pojďme jim pomoct zorganizovat jejich meetingy. It's all planned out. It's all a strategy. It's all part of the goal setting process. Vidíte, že je to všechno naplánované, všechno je to součástí strategie a procesu stanovování cílů. So that way, what you are going to need is some form of record keeping so you can keep this straight. A abyste mohli tímhle způsobem fungovat, budete potřebovat nějakou formu záznamu, nějaký organizátor, který vám pomůže v tom mít pořádek.
Because if you're going to try to remember all of these things that you need to do, there's going to be some things that slip through the cracks. Protože věřte tomu, že pokud se budete snažit všechno, co máte udělat, jenom udržet v hlavě, budou věci, které se prostě nestanou. Now I use a Franklin Covey planner. It's a product in our business, and I use it. Já k tomuhle účelu používám plánovací diář Franklin Covey. Je to náš výrobek, tak ho používám. And when you look at that, you'll see on the left-hand side of the page, you're going to see a task list, space for tasks. A když se na něj podíváte, jak je rozvržený, tak vidíte, že má 2stránku na jeden den. Na levé stránce vidíte seznam úkolů, to znamená stručný soupis úkolů na ten den. Those are the actual goals for the day. Those are my mini goals. To jsou vlastně cíle na ten den, to znamená moje mini cíle. My micro goals are actually taking those things that are my tasks and putting them into my schedule. A mikrocíle, ty mi vzejdou z těch minicílů v seznamu úkolů a píšu si je na pravou stránku přímo do svého denního rozvrhu. If I have a task to make a phone call and I don't have it in my schedule, it's not going to happen. Jestliže je mým úkolem udělat nějaký telefonát ten den a nemám to zapsaný v rozvrhu toho dne, tak se to prostě nestane. I learned that through exercise. I have written, and you can look over my years, I have written the word exercise every single day, not almost every single day, for the last, 10 years. To jsem zjistil díky cvičení. Když se podíváte do mých starých diářů, mám napsáno slovo cvičení v úkolech téměř každý den za posledních skoro 10 let. And that's been my first task every single day. To je můj první úkol každý den. But it took me about 5 years to figure out that if I don't put it down in my schedule, it ain't going to happen. Ale vzalo mi to asi 5 let, abych zjistil, že když si to nezapíšu do svého denního rozvrhu, tak na to nikdy nedojde. So I would write exercise, and I could remember every morning, because I'm a morning person. Some people like to make their lists and set up their tasks at night, the night before. I get up in the morning and I sit down and I plan out my task. Takže jsem si napsal cvičení a pamatuju si vždycky ráno, protože já jsem ten ranní typ. Někteří si to radši vždycky se píšou večer na další den. Já radši ráno vstanu, sednu si a naplánuju si svoje úkoly. I look at what my overall goals are and then I work on my schedule. Podívám se na svoje celkové cíle a pak si podle nich vytvořím rozvrh na ten den. And I would go, okay, exercise. Okay? All right. What else do I need to do? A předtím jsem si vždycky jenom říkával, cvičení, no, dobře, no, co ještě tady máme? And it would never happen. And I think, why is it that I always have to put an X instead of a check mark? Jo, a prostě nikdy na to nedošlo. Až jsem si jednou řekl, proč tam mám u cvičení vždycky křížek, místo abych si ho odfajfknul. The reason was I didn't schedule it. No, důvod byl jednoduchý. Neměl jsem to naplánovaný a zapsaný v každodenním rozvrhu. So what makes it possible for you and I to succeed comes down to what we write down for our tasks and our schedule every day. Takže vidíte, že to, co stojí mezi náma a naším úspěchem, je vlastně jenom o tom, co si zapíšeme do svého plánu úkolů a rozvrhu na každý den. That is our micro and mini goals that set up our short-term goals. To jsou naše mikro a mini cíle, ze kterých se pak poskládají naše krátkodobí cíle. What's going to happen through this week and this month, what's going to set up our medium range goals, what's going to happen this year. To znamená, co se stane tenhle týden a do konce tohoto měsíce. To nám dá dohromady naše střednědobí cíle, co uděláme tenhle rok. That sets up the fact that in 5 years we will be free, we will be living in a beautiful home, we will be driving a fantastic automobile. A díky tomu se pro vás stane realitou, že za 5 let budete svobodní, budete bydlet v nádherném domě, řídit fantastický auto. We will be traveling all over the world and spending months seeing some of the 7 wonders of the world, or the different cultures and lifestyles of people all over the world. Budeme společně cestovat po celém světě, trávit měsíce poznáváním 7 divů světa, různých kultur a životů lidí v různých koutech světa. We'll be able to do mission work if we want to do mission work. We'll have the time and the money to do what we want. We'll start the hobbies we've always wanted to start. Budeme se moci věnovat misionářské práci, pokud to je to, co jsme chtěli. Budeme mít čas a peníze na věci, které chceme. Můžeme se začít věnovat těm koníčkům, kterým jsme se vždycky věnovat chtěli. That is so feasible, but if I went around this room today and I said, let me see your task and schedule for today. Je to tak jednoduše uskutečnitelný. Ale kdybych teď obešel tuhle místnost a řekl každému z vás, ukaž mi svůj seznam úkolů a rozvrh na dnešek,
most of you in the room would not have that device. Tak většina z vás ho prostě nemáte. Now, once you have that concept, once you get good, when you develop the skill of goal setting. Tak a teď, jakmile si tenhle přístup nacvičíte, jakmile vám to začne jít a začnete být ve stanovování cílů dobří, so that you can look at the long term and you can strategize with your team leaders all the way back to what you need to do in the next 15 minutes. tak abyste dokázali začít dlouhodobou vizí, ale spolu se svýma týmovejma lídrama ji dokázali rozbít až na dílčí strategii toho, co musíte udělat během následujících 15 minut? Now you have an exact plan of how to make everything 5 years come true. Pak máte v rukách přesný plán, jak to všechno během následujících 5 let uskutečnit. 5 years from now, you can't set the goal of, okay, this is what I got to do, and say, okay, I've got to take and show 1,000 plans. Protože nemůžete teď začít uskutečňovat cíl na následujících 5 let. Jo, kdybyste si řekli, co teda musím udělat? Ukázat 1000 plánů, fajn. And what happens is we'll do this, okay? All right? Got to show 1,000 plans. Okay, I'm going to sponsor 10 personals tomorrow. Víte, co se stane? Řeknete si, já ukážu 1000 plánů. To je jako kdybyste řekli, já zítra zasponzoruju 10 personálů. Right? If we set a goal that's unreachable, we don't even attempt it. Ale když si stanovíme cíl, který je nedosažitelný, tak se o něj ani nepokusíme. My dad used to do that. Every time that somebody quit his organization, he'd call me up and he said, I'm done with this. I'm going to sponsor 10 new personals this month. Můj táta tohle dělával. Kdykoliv mu někdo končil s biznesem, zavolal mi a říká, já už toho mám pokrk, ať si jde, já zasponzoruju 10 nových tenhle měsíc. Okay, now that's what? That is a short-term goal. Aha, jenomže to je co? Krátkodobý cíl, je to tak? I said, fine. I said, okay, Dad, let's see, 10 personals, that's a new personal every 3 days. That means you've got to sponsor somebody in the next 72 hours. Tak říkám, fajn, dobře, tati. 10 osobně sponzorovaných, to je jeden novej každý 3 dny. To znamená, že každých následujících 72 hodin potřebuješ zasponzorovat jednoho dalšího. Actually, this is the 7th of the month, so you've actually had to have sponsored 2 already, so you're a little bit behind, but that's okay, because you can make that up if you sponsor somebody tomorrow and the next day. A dneska už je 7., takže už si měl mít 2 zasponzorovaný, už si trochu pozadu, ale to nevadí, to se dá dohnat, pokud někoho zasponzoruješ zítra a pozítří. So that means that you've already scheduled the meetings that are going to happen. Takže to ale znamená, že už máš na zítřek, na pozítří a na popozítří domluvený plány. Because it's a little tough to sponsor somebody unless you've shown the plan. And so that means that you have somebody to show the plan to. Who are you showing the plan to tomorrow? Jo? Protože je těžký někoho zasponzorovat, pokud jste mu neukázali plán. Takže je jasný, že už máš v kalendáři nasáčkovaný plány. Komu ukazuješ plán zítra? And there would be this silence. Tak nejdřív se vždycky ozvalo takový ticho. It's just, no, you don't understand. I'm sponsoring 10 people. A pak takový, no to ne. Hele, ty to nechápeš, já mu prostě ukážu a zasponzoruju 10 lidí. I said, I understand that. But that means you got to sponsor somebody tomorrow. Call me tomorrow night when you get it done. Tak říkám, já to chápu, ale to znamená, že zítra budeš někoho sponzorovat. Takže zítra večer, až to uděláš, tak mi zavolej. Well, as you know, you can pretty much figure out, he didn't call. No, a jak už je vám asi jasný, nezavolal. I get him settled down because it sounded good. It was like a revenge. All right? You're not going to do the business. I'm going to replace you tenfold. Často nás to ukolíbá, protože to zní dobře. Jo, to je jako pomsta. Ty to nechceš dělat? Fajn, nahradím si tě 10krát. It sounds great, but unless you've got a specific goal, micro goal that will make that happen, it ain't gonna happen. Zní to skvěle, ale jestli zatím nestojí konkrétní cíl, mikrocíl, který vám to umožní uskutečnit, tak se to prostě nestane. Right? You understand? No, chápete to? Now, let me show you something else that's important. A teď vám ukážu ještě něco, co je hodně důležitý. I found out that Carol Ray thinks that he can lose more weight than me. Zjistil jsem, že jeden z mých kámošů diamantů, Carol Ray, si myslí, že zhubne víc než já. It instantly set goals for both of us, all right? A to byla výzva, která okamžitě vedla k tomu, že jsme si oba stanovili určitý cíle. Now, I want to help Carol in every way that I can, so I checked with Betty Crocker, that is, and I have got a super moist
devil's food cake. Mým cílem bylo pomoct Carolovi všemi dostupnými způsoby, takže už jsem domluvený s Bettym, to je šéfkuchař, který mi teď pomáhá připravit ďábelsky nadupanej superšťavnatej koláč. Right? And I've been demonstrating or showing this to Carol all morning. In the back, every chance I can get, I've been having him take a look at this cake. Jo? A já už jsem ho předváděl Carolovi dneska ráno. Mám ho tam vzadu a kdykoliv je šance, dám mu kouknout a přivonět. And then I found out from Norma that he would prefer looking at steak and potatoes, so I'm now looking for Omaha Steaks phone number so I can call and have steaks delivered to his house. A pak mi jeho žena Norma prozradila, že mu mám radši ukazovat stejky s bramborama. Tak teďka zádím číslo na Omaha Steakhouse, abych jim tam mohl zavolat a objednat dodávku stejků k němu domů. Right? Just a little security, that's all. No, to jenom tak pro jistotu, kdyby náhodou. But if you're going to bake a cake, now I am somewhat of a cook. I've come from the restaurant industry. I'm somewhat of a cook. When it comes to a pizza, I know it like the back of my hand. Ale když budete chtít upéct takovej koláč, a já o kuchařství něco vím, dělal jsem restauraci, a když by přišlo na pizzu, jsem schopný ji udělat i za zádama. I can tell you how to bake a perfect pizza. I know exactly what to do. Dokážu vám přesně říct, jak upéct takovou pizzu, dělal jsem to roky a vím přesně, jak se to dělá. But when it comes to baking a chocolate devil's food cake, I've got to go to directions. Ale když přijde na to upéct ďábelsky nadupanej superšťavnatej koláč, to už bych musel dělat podle receptu. And so I just thought I would read them to you in case you didn't know. Some of you probably already know how to do this. This is a cake mix, so it's not exactly starting at scratch, but it's really neat how they've got these now. It's got 3 words: heat, beat, bake. Tak jsem si říkal, že vám přečtu, jak to tady doporučuju udělat, kdybyste to třeba nevěděli. Ono se to netvoří úplně z ničeho, mají tady na to nachystaný polotovar, ale je to paráda, jak to mají vymyšlený. A postup je tady uvedený 3 slovama. Zahřát, našlehat, upéct. Right? Now, by themselves, that's not enough to bake a cake. A takhle, to teda samo o sobě na upečení koláče nestačí. It says here, heat oven to 350 degrees Fahrenheit. Any type of pan. Ale píšou tady, zahřejte troubu na 180 stupňů Celsia, můžete použít jakoukoliv pánev. Grease bottom only. Now, is that the bottom of the pan or the bottom of the pan? Namažte tukem pouze dno pánve. To mají na mysli dno pánve zhora, anebo dno pánve zdola? I mean, because if you grease the bottom of a pan and you put it in an oven, it could be dangerous. But Jo, kdybyste ho namazali tak a dali ho do trouby, tak by to mohlo být i nebezpečný. they don't actually go into detail, so there's some assumptions being made in these directions. Takhle do detailů v tom návodu nejdou, takže jsou jisté předpoklady, ze kterých vycházejí. Beat cake mix, water, oil and eggs in large bowl. Vemte koláčovou směs, přidejte vodu, olej a vajíčka a vyšlehejte to ve velké míse. Is that 1030 oil or is that 1040 oil? A to je jaký olej? 5V40 nebo 10V40? On low speed, are we supposed to drive slow? Při nízké rychlosti. Aha, takže když to jako chystám v kuchyni obytného autobusu, má se jet pomalu? 1 minute, scraping bowl constantly. All right? Now, is that with your finger? Because that's really good. 1 minutu nepřetržitě seškrábejte mísu. To jako prstem, jo? To vám pak zůstane mňamka. And then pour into a pan. Bake as directed below or until toothpick inserted in center comes out clean. A teď důležitý pro pánev. Pečte dle níže uvedeného postupu, nebo dokud párátko vložené doprostřed vytáhnete čisté. Cool 10 minutes before removing from pan. Cool completely before frosting. Před sundáním z pánve nechejte 10 minut pochladnout, před zmražením nechejte schladnout úplně. All right, now I've had some fun with that, but that's the directions. Now, if you follow these directions exactly, you will have a Betty Crocker super moist devil's food cake. Já si z toho tady dělám trochu legraci, ale to je postup, který tady píšou. A když se ho budete držet přesně, upečete ďábelsky nadupanej super šťavnatej koláč Bettyho Crockera. Now, what if we change some things here? Let's say, okay, we don't have any eggs. All right, so we skip the eggs part. Ale co kdybychom tady něco trochu změnili? Třeba vajíčka nemáme. No tak je tam dávat nebudem, no. Will that make a difference in the outcome of the cake? Myslíte, že to nějak změní ten výsledný koláč? Okay. All right, it says here that we need 3 eggs. What if we only have 2 eggs? Jo? A nebo tady se píše, že tam máme dát 3 vajíčka. Ale co když máme jenom 2?
Well, what happens if you put in 5 eggs? Nebo co, jak bychom jich tam dali 5? Right? It says 1/2 cup vegetable oil. No, a pak je tady půl šálku rostlinného oleje. Okay, is that oil that comes out of broccoli? I mean, where do you get the vegetable? Does it make any difference what kind of oil? I mean, olives is an oil. Can you use olive oil? Aha, tak může to být třeba olej z brokolice? To je taky rostlina, ne? Záleží na tom, z jaké rostliny to bude. Třeba oliva je taky rostlina, tak můžu olivový olej použít? I don't know. Will it change if you use canola oil versus olive oil? Will that change the outcome of the cake? Já nevím, záleží na tom, jestli použiju řepkový olej nebo olivový. Změní to na tom výsledném koláči něco? Right? It says 1 1/3 cup water. Okay. I am on the trim body system, so I need to drink a lot of water. Can I make up some of this and just put it in the cake? Maybe move this up to a quart and a half. A pak je tady 1 1/3 šálku vody. Fajn, tak já jsem napojený na program vyváženého životního stylu, tam se má pít hodně vody, takže můžu jí tam dát to trochu víc, ať je to pro mě lepší. Co třeba takhle 1 1/3 litru? Right? Or forget the water. Can I use like chocolate milk? I mean, would that make it richer? Jo, anebo vodu ne, dáme tam čokoládový mlíko, jo, to bude aspoň poctivý. In other words, what happens is people come involved in the business, and what they start doing immediately is okay, that's how you bake the cake. Okay, I'm going to bake my own cake. Zkrátka, co tím chci říct? Že lidi přicházejí do tohohle biznesu a víte, co začnou okamžitě říkat? No dobře, vy ten koláč pečete takhle, ale já si udělám svůj vlastní koláč. I'm going to set my own goals. I don't have to listen to all of this. And what happens? They have a different outcome. Já si to budu dělat po svým, nemusím to dělat tak jako vy. Ale pak je jasný, že mají jiný výsledek. We have a cake design, we have a recipe designed to go diamond. Tady je nachystaný recept, jak udělat diamanta. It's pretty simple. You got to go through it. And anytime you have a question like what kind of oil to use or what kind of eggs, or is it an extra large egg or is it a medium size egg? Je to velmi jednoduchý program a je akorát potřeba ho naplnit. A kdykoliv přitom budete mít nějakou otázku, jako třeba jaký olej použít, nebo jaký vejce, jestli má být XXL, nebo spíš nějaký menší. I mean, all of these different things are good, legitimate questions by somebody who wants to accomplish reaching diamond. Všechny tyhle otázky jsou vítaný a budou zodpovězeny, pokud se na ně ptá někdo, kdo chce udělat diamanta. Instead of changing the recipe, what they're doing is they want to know, their questions are about, what does that mean? Ale místo toho, aby si ten recept svévolně měnil, potřebuje se spíš ptát, a co znamená tohle? If we're talking about doing a presentation, is that a presentation one-on-one or is that a group meeting presentation? When you say 1,000 presentations, what does that mean? Když třeba mluvíme o tom, že je potřeba dělat prezentace, tak co to znamená? To je jako prezentace 1 na 1, nebo u tabule pro plný obývák lidí? Když říkáte 1000 prezentací, co to přesně znamená? When they say, how do you make a phone call, it's like, which side of the pan do you grease? Když se bavíme o tom, jak koncipovat telefonát, tak to je něco jako ze které strany tu pánev namazat. Okay, do you grease the bottom of the inside or the bottom of the outside? Maže se to dno zevnitř nebo zvenku? Right? And any question that a new person asks you is a legitimate question. Takže jakákoliv otázka, kterou se vás nový člověk ptá, je legitimní otázka. Because even though this recipe here has got some pretty specific directions, and Betty feels that if you follow these directions, that you will have a devil's food cake. Protože když ten recept má některý hodně specifický pokyny, tak se vsaďte, že oni jsou si jistí, že když se toho receptu budete držet přesně, budete mít ďábelsky nadupaný superšťavnatý koláč. Right? If you are a moron and you have no clue when they say oil, they don't mean motor oil, then you're going to have a different outcome. Ale pokud jsi úplnej trouba, který neví, že když řeknou olej, tak tím nemyslí motorový olej, tak je jasný, že budeš mít jiný výsledek. That's why we have an assistant cook who has previously cooked a cake help you with this project. A proto tady máte asistujícího kuchaře, který už takovej koláč upekl a který vám s tím pomůže. That is what the line of sponsorship or the team leaders are all about. They're there to help you understand the directions. Od toho je tady sponzorská linie a tým vašich lídrů. Dokážou vám pomoct pochopit a správně aplikovat ten návod. So we learn from each other
All right? So what we've got here is a diagram. This is what you do. If you don't do this, you're going to get a different outcome. A vzájemně se od sebe učíme. Takže tady máte plán toho, co je potřeba udělat, a pokud to neuděláte, no tak je jasný, že budete mít jiný výsledek. Right? So when you're not getting the outcome you want, you set your goals, which is part of the strategy. You set your goals for the month. You get to the end of the month and you've not reached that 1000 PV goal that you had set. Jo, takže pokud se vám nedostavují výsledky, které chcete, ale máte stanovený cíle na ten měsíc, což je součástí strategie, dostanete se na konec měsíce a nedosáhnete toho cíle, řekněme 1000 bodů, které jste si stanovili, and you look back, you will see that you didn't do the strategy. tak když se ohlídnete zpátky, zjistíte, že jste se nedrželi strategie. And part of doing the strategy is getting coaching from those who've done it before. Protože součástí toho držet se strategie je nechat se koučovat těmi, kteří už to udělali před váma. If I want to learn how to cook, I will go to specific directions by someone who's produced something that tastes like what I want. Stejně jako když se chci naučit vařit, tak se budu držet konkrétních pokynů toho, kdo mě to učí. Někoho, kdo už někdy upekl něco, co chutná podobně jako to, co chci mít já. And then I will learn from them how to actually apply those directions, and therefore I can make my goals. A od něho se budu učit, jak v praxi ty pokyny aplikovat, abych se tím dostal ke svým cílům. So every single person in here can make a list or write a description before you leave this weekend of what you want 5+ years from now. Takže přátelé, každý z vás si před skončením tohoto víkendu můžete sepsat seznam, kde bude do detailů popsaný to, co opravdu chcete za 5 let a víc ode dneška. You can sit down and strategize with your team leader. You can work that backwards so you will know exactly what you need to do tomorrow. Můžete si sednout se svým týmovým lídrem a naplánovat strategii, můžete to zpětně rozložit a vypadne vám z toho, co přesně už zítra musíte udělat. You have the actual exact recipe that you can teach, not only use, but to teach others with. Budete mít přesný a spolehlivý recept, který můžete nejen sami použít, ale můžete podle něj učit i další. And that strategy would start tomorrow or even today or tonight, but it would start in a predetermined period of time. A tahle strategie začne zítra, nebo možná ještě dneska večer, ale začne a bude mít konkrétní časový plán. Just like the weight control that we're going to do with some of you that's going to start on Sunday. When you weigh in, we have a trim body system in which we're going to be able to use that will give us an exact outline. Úplně stejně, jako v neděli jste někteří přihlášení do programu hubnutí. Máme tady program vyváženého životního stylu, který budeme používat a který nám dá přesný návod. You follow it, you do the instructions, you follow the red book, and the outcome at the other end is you will have a leaner, healthier body. A když se ho budete držet a skutečně poctivě naplníte všechny pokyny, tak výsledkem bude, že budete mít štíhlejší a zdravější tělo. And what's going to happen is what that way out will be the result of setting a goal for losing a specific amount of weight in a specific amount of time for a specific result. A to, že shodíte, bude důsledkem toho, že jste si stanovili cíle shodit konkrétní hmotnost v konkrétním čase podle konkrétního plánu. And those who follow the directions will get the result. Those who change the recipe will get a different result. A ti, kteří poctivě naplní všechny pokyny, budou mít výsledky. A ti, kteří si je pozmění, budou mít jiný výsledky. So whether you're applying to weight loss, you're applying to financial freedom, or you're applying to learning how to play basketball, you're applying to learning how to make a devil's food chocolate cake. Takže je úplně jedno, jestli tenhle princip aplikujete na hubnutí, na finanční flexibilitu, na hraní basketbalu nebo na pečení ďábelsky nadupanýho superšťavnatýho koláče. And I wouldn't have anybody not hesitate to send one to Carol Ray. I think he's a really nice man, and if you think so, go ahead and send him a cake or a steak or something. A jestli nějaký upečete a chtěli byste ho taky poslat Carolovi Ray, hele, on je docela milej chlapík, takže bych vás rád povzbudil, pošlete mu nějaký koláček, steak nebo tak. But if you come down to this point, if you set a goal, you create a plan, a strategy, and you follow that strategy, your goal will be accomplished. No ale abych dokončil myšlenku. Když se dostanete do bodu, kdy si stanovíte cíl, vytvoříte si plán a strategii a budete se té strategie držet, tak svýho cíle dosáhnete. It's that simple. Takhle jednoduchý to je.
And when we're falling short, we can look back and see that we either didn't set the goal or we didn't follow the strategy. A kdykoliv neuspějete, tak když se pravdivě ohlídnete, zjistíte, že jste si buď správným způsobem nestanovili cíl, anebo jste se nedrželi strategie. See you later. Uvidíme se později.